Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je cedule. Pokus číslo 2. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalu trénujeme poslech češtiny. Jak jste asi poznali z názvu dnešní epizody, tak se budeme bavit o cedulích. Skutečně přísahám, že dnes se budeme bavit o cedulích. Včera jsem o tom chtěl mluvit, ale nakonec jsem se rozpovídal o učení a zase jsem vám vysvětloval, jakým způsobem se já učím česky a co si myslím, že funguje. Mluvil jsem o tom, že trpělivost je opravdu důležitá a to, že nevidíte výsledky, neznamená, že se nezlepšujete. A na konci jsem se trochu zmínil o cedulích. To bylo tedy naše původní téma, ale nijak jsem se k tomu nedostal. Takže ještě jednou, Jen z Dream Prague, což je velmi zajímavý YouTube kanál, pokud ho neznáte, tak se na něj podívejte. Je to Američanka, která vysvětluje její zkušenosti z života v České republice. Skoro bych řekl, že je to opak mě. Ale s tím velkým rozdílem, že ona se opravdu snaží a její videa jsou skvělá. Já akorát nahrávám krátký podcast, který mi zabere 15 minut každý den, takže se to rozhodně nedá srovnávat. Ale ona tedy je Američanka z Kalifornie, která bydlí v Praze, a já jsem Čech z Prahy, který bydlí v Kalifornii. Tak to je asi tak jediný. Ale oba si všímáme rozdílu mezi českou a americkou kulturou a vůbec rozdílu ve stylu života. A tedy v tom jejím posledním videu mluvila o řízení. V České republice jsou různá dopravní pravidla, která neexistují tady v Americe a naopak. Například mluvila o dopravních značkách. Dopravní značky jsou trochu jiné. A ty cedule, na kterých je napsaná například povolená rychlost nebo začátek a konec města. To všechno je velmi podobné, ale jsou tam pořád malé rozdíly. Například Jen mluvila o tom, že když přijedete do nějakého města nebo vesnice, tak tam vidíte ceduly s nápisem, tedy se jménem toho města. Takže pokud přijedete do Prahy, uvidíte bílou ceduli, na které bude napsáno Praha. A když budete vyjíždět, tedy pojedete opačným směrem, tak uvidíte podobnou ceduli, ale bude ten nápis Praha přeškrtnutý červeným pruhem. A tato informace, jestli jste ve městě nebo ne, není jenom pro zajímavost. Protože když jedete ve vesnici, tak je maximální povolená rychlost 50 km za hodinu. Ale když jste mimo obec, tedy mimo vesnici nebo město, tak je povolená rychlost 90 km za hodinu. Takže musíte vědět, jestli jste zrovna ve městě a nebo ne. Takové cedule tady nejsou. Tedy možná občas uvidíte ceduly, na kterém bude napsáno vítejte ve městě Sacramento. Ale to bude opravdu jenom pro turisty, abyste věděli, že jste přijeli do města a že tady začíná tedy to místo. Ale nemá to žádný význam, co se týče dopravních pravidel. Neznamená to, že musíte zpomalit anebo zrychlit. Kdežto v České republice to význam má a musíte si na to dávat pozor. Takže to jsou takové ty typické plechové cedule, které můžete vidět u silnice. Ale to rozhodně není jediný typ cedule, které můžete vidět v Čechách. Například si vzpomínám na jednu z nejběžnějších cedulí, kterou můžete vidět u nějakého domu. Tedy u nějakého rodinného domu, většinou tedy někde na vesnici mimo Prahu. A to je cedule Pozor pes. Pozor pes samozřejmě varuje kohokoliv, že na tomto pozemku žije pes. V tomto domě bydlí pes
a musíte být opatrní, když jdete dovnitř. Ten pes může být třeba agresivní a bude si chtít hlídat svůj pozemek. Dříve se používaly nápisy jako pozor zlý pes. V dnešní době se to už tak často nevidí. Všichni lidi mají psa jako svého mazlíčka a rozhodně o něm neříkají, že je to zlý pes. Naopak, každý si myslí, že jejich pes je hodný. Ale dříve bylo běžné mít ceduly pozor zlý pes. A to na mě docela fungovalo. Když jsem viděl někde ceduly pozor zlý pes, tak jsem byl hodně opatrný a do takové zahrady jsem jen tak nevešel bez pozvání. Ale potom tu byli i majitelé psů, kteří používali trochu přátelštější nápisy. Měli tam napsáno třeba pozor hodný pes, anebo pozor vítací pes, nebo dokonce pozor nešlápněte na psa. Podobnou cedulku používala moje babička. Ta sice bydlí v paneláku, tedy v obyčejném bytě, ale přesto má velmi podobnou cedulku, na které je napsáno pozor nešlápněte na psa, protože má malého yorkshireského teriéra. Ten yorkshireský teriér se jmenuje Peggy a myslím, že jí je asi 9 let. Nepamatuju si to přesně, ale už je to taky starší pejsek. A ten pejsek velmi rád všichni vítá. Má rád lidi a proto, když otevřete dveře, tak tam je hned ten pes a hned se chce s vámi přivítat. Takže přesto, že ta její cedulka je myšlená více jako vtip, tak to dává smysl. Opravdu musíte být opatrní, abyste na Peggy nešlápli. No a potom tu máme spoustu dalších cedulí, například se názvem nějakého obchodu. Některé jsou dost obyčejný, ale některé jsou moc krásný a kreativní. Například můj první učitel japonštiny je Čech, který miluje sbírání fotografií starých cedulí. Protože má rád umění písma, tedy kaligrafii, tak si fotil všechny různé cedule v Japonsku. A má obrovskou sbírku zajímavého písma a zajímavých cedulí. Opravdu je to krásná sbírka a moc se mi to taky líbí. Není to jenom o tom, že je to krásné písmo a možná nějaké staré znaky, které už neexistují, ale opravdu je to taková součást historie. I v Čechách můžete často vidět nějaké historické cedule, které už byly nahrazeny moderními, ale města či obce je pořád používají jako takovou památku. Já sám teda nic nezbírám, ale sbírání fotografií mi přijde jako dobrý nápad. Místo sbírání skutečných cedulí, sbírat fotografie cedulí mi přijde jako praktičtější, protože to nezabere tolik místa. A chápu, že digitální fotografie už nejsou tak zajímavé jako skutečný analogový fotografie nebo ty skutečné cedule. Ale přeci jen musíme taky přemýšlet nad tím, kam to všechno dát. A to určitě znáte z vlastní zkušenosti, pokud jste sběratelé. Například můj děda je filatelista a sbírá známky. A je to krásný koníček. Má opravdu hodně známek z celého světa a je to opravdu kus historie. Ale zabírá to hodně místa a i on sám začíná řešit, co s těmi známkami dělat. Kam je dát a kam je uschovat, aby byly v bezpečí. A to jsou opravdu jenom malé poštovní známky. Pokud mluvíme o cedulích, tak to zabere mnohem více místa a pokud nemáte nějaký velký dům, tak to rozhodně nebudete mít kam dávat. A i když máte nějaký velký dům, tak vám to může doslova přerůst přes hlavu a může se vám to lehce vymknout kontrole. Takže buďte opatrní se sbíráním, užijte si pěkný zbytek dne a uvidíme se zase zítra. A pokud máte nějakou zajímavou ceduli, kterou byste mi chtěli ukázat, tak mi ji pošlete přes Twitter anebo e-mailem. Můj Twitter je @ceština Michal a moje e-mailová adresa je
cześcinasmichalem@gmail.com. Takže mějte se hezky a zase zítra. Ahoj.